dneska nejdůležitější na všechno. Jo, dneska se hraje basket. No, tak ty se chci buchat. No, dneska se hraje basket. A já dneska hrám se hraje basket. No, tak on neví. Já chci hrát volejbal, jo. Basket. Já dneska stejně cvičit, jenom projde. Jsme rádi, že pan prezident si najde při odchodu čas a pozdraví i vás, ostatní studenty, kteří jste neměli možnost být s námi výdelně na besedě. Prosím, pane prezidente. Ne, tak velmi rychle. Děkuji pěkně, že jste tady a taky pár slov bychom měli říct. My jsme tam měli bezvadnou, velmi takovou hutnou, intenzivní třičtvrtěhodinovou debatu, která se mi moc líbila. Ukazuje, že otázky jsou těžké a že studenty zajímají věci kolem nich, věci veřejné a to tak má být, samozřejmě. Já vím, že se mají studenti hlavně učit, to prosím vás, to nesmíme zapomínat, ale to starání se o svět kolem sebe tady je. Já jsem se pokoušel odpovídat na všechny možné otázky, které zněly a musím přiznat, že studenti bez vad a studenti prostě vidím, že vnímají svět a starají se věci kolem sebe. Takže vám moc přejeme, aby se vám tady ve škole dařilo. Abyste se maximum naučili, protože znova vždycky říkám, že sny o tom, že ve škole to mohou fláknout a pak se to někdy v životě stačí dohnat, to je nesmysl, to je mystifikace, to, co člověk nezvládne teď v tuhletu chvíli, tak to už potom v dalším životě většinou na to čas nemá, je to těžší, má ještě úplně jiné povinnosti, takže co se naučíte teď, to ve vás zůstane. Abyste tomu věnovali plnou pozornost. Já vím, že se musí upačit tak v tomhle věku, ale nalézt nějakou dobrou rovnováhu mezi těmi věcmi. Takže my opravdu musíme pokračovat dál, protože nás čekají novináři na krajském úřadě a pak putujeme dál v rámci této třídenní návštěvy Pardubického kraje. Už jsme dva dny prožili, toto je ten třetí, poslední, takže jsme byli první dny v té východnější části kraje, tak dneska se přesouváme do té západnější části, blíže k Praze, ano, tak by se to dalo říci, takže budeme potom ještě do kvádru, do přelože a tak dále. Takže děkujeme pěkně a ať se vám tady daří. Každý má ten pokrok s kuťákem, že jo? Počít to nebo ne? Počít? Я не знаю, что это.